Ahoj, mé jméno je Dan a zdravím tě u tohoto videa. Tímto videem chci lidem ukázat, jak se dá dostat správnou cestou tam, kam opravdu chcete. Parkouru se věnuji okolo 7 let. Když jsem začínal, neměl jsem žádné gymnastické základy, musel jsem se vše učit venku od přeskakování laviček až po různé výlezy zídek a překonávání překážek, které mi stály v cestě. Nikdy jsem se necítil tak cílevědomý něco dokázat, někam se posunout, jako v této pohybové disciplíně. Pokud vás něco opravdu baví, ať už je to jakýkoliv sport nebo činnost, kterou děláte, držte se toho a nenechte se strhnout na špatnou cestu, protože ty výsledky za to stojí. A ptáte se proč? Dnes se jako trenér parkouru živím naplno. Nejenže učím děti, jak se správně hýbat a motivovat je k tomu, co je baví, ale mám hlavně čas i na svůj trénink a své posuny. Krom toho jsem úspěšně složil zkoušku na trenéra tělocviku prvního stupně, kterým učím na základních školách v Praze a moje cesta tímto ani zdaleka nekončí. Colored custard.